lese stála chaloupka. Kolem ní chodili zvířátka a protože byli zvědaví, tak se ptali. Jako první přichází 2 myšičky. Nikoho neviděli, šli se opravdu podívat dovnitř a už tam vesele zůstali. Náhodou kolem hopsá zajíček. A protože byl také zvědavý, tak se ptá. Já Myška. Můžu být s váma? Ano. A přidal se ke zvířátkům a už tam byli 3. Šel okolo bobr. Kdo k tobě přibývá? Já Myška. Já Zajíček. Můžu být s vámi? Ano. I bobr se přidal ke zvířátkům, zabydlel se tam a už tam byli 4. Okolo skákaly 2 žabičky po pěšince. Zastavili se u budky a říkají. Budko, to si s váma se bývá. Já Myška. Já Vaník. Můžeš s váma pítlet? Ano. Žabky doskákaly do chaloupky a už jich tam bylo 6. Přichází kolem 2 prasátka. Kdo v tobě přebývá? Já Myška. Já Bobří. Já Zajíc. Já Slabíčka. Můžu bydlet s vámi? Ano. I prasátka se přidala ke zvířátkům a už jich tam bylo 8. Okolo šel pejsek. Budko, kdo k tobě přibývá? Já Bobří. Já Myška. Já Prasa. Já Sába. Ano. S váma. Ano. I přidal se pejsek ke zvířátkům a už jich tam bydlelo 9. Okolo letěly 2 krásné sovy. Zastavili se a říkají. Tobě přibývá. Já Myška. Já Sába. Já Zajíc. Já Prasa. Já Myška. Můžu s váma bydlet? Ano. I přidali se 2 sovičky a už jich tam bylo 11. Okolo šel beránek a zajímal se, kdo v budce také bydlí. Říkal. Já Myška. Já Pejsek. Já Sába. Můžu bydlet s vámi? Ano. I beránek si vlezl za zvířátky do chaloupky a už jich tam bylo 12. Ještě šel okolo z lesa, koloušek a říká. Já Myška. I přidal se koloušek a už tam bylo 13 zvířátek v chaloupce. Kolem prochází lesem huňatý medvěd a zajímá se, kdo v té chaloupce asi tam bydlí. Kouká, nikoho nevidí, obejde chaloupku. A řekne si, podívám se do té chaloupky, mezi tím zvířátka
tady zabydlím já sám. A protože pohádka měla šťastný konec, zazvonil zvonek